Pracuji v naší společnosti již 10 let a nemám důvod jí měnit. Denně připravujeme stovky jídel pro naše hosty z celé naší České republiky. Vaříme z kvalitních a čerstvých surovin. Každý z našeho týmu zná přesně svůj úkol a naším cílem je připravovat chutné jídlo, ať je to běžná večeře nebo silvestrovské menu. Pracujeme na dvě směny s pravidelnou pracovní dobou, takže máme čas na odpočinek i na své rodiny. Hledáme kolegy, co to s vařením myslí vážně a chtějí dlouhodobou stabilní práci, která má smysl. Pokud máte alespoň 3 roky praxe a baví vás česká kuchyně, můžete to být i vy, kteří posílí naše řady a užijí si krásný lázeňský život.